lidičky, dneska vás zdravím u Boka díl a bude série Rozmazlená sestra, první díl tak na to bude. Lajkujte, odebírejte a nějaký komentář můžete napsat. Prostě tak. Že půjdeme do příběhu, ale to bude Tomáš. To bude ta rozmazlená sestra. Ta se bude jmenovat Eliška. Ta bude ta prostě nerozmazlená, to bude Emma. A prostě tady jsou rodiče. Takže půjdeme do příběhu. Už je ráno. Vstáváme. Půjdeme do koupu. Tak. Zase. Tak. Nechce si nabavovat vlasy, tak si jenom co si dneska dáme? Bych si dal toto a ještě. Já bych si dal normální toto. Jak mám to cool a ještě brýle musím. Tady ne. Jdem zbudit děti. Víš, je ráno, mami? No jasně. Se ukryť. Zbudit ještě sestru a převleč se. Eliško, vstávej. Nech mě být, mami, chci ještě spát. No ale prosím tě, vstávej. Půjdeme dneska do toho akvaparku. Do akvaparku? No jasně. Jupi, tak to vstávám. Tak dala jsem ti kůž. Ne, to jí změní vůbec kůž. A kaký je to? No, promiň. Tak ti dáme tyto. Tyto jsou aspoň cool. Dobrý. Takže jsem spokojená. Tak si jdem převlíc. Jo. Tak. Můžeme jít. Ještě zbudím toho jiné. A co ty? A co brácha? Jasně.
vstávej. Zase, ach jo. Dneska jdeme do toho akvaparku. No konečně. Dej si oblečení. Do baťušku. A potom půjdeš se nasnídat, jo? Nebo nemáš vůbec hlad? Nemám vůbec hlad, nechci. Tak si aspoň převleč. Převleču toto a toto a potom si to převléknu. To. A postarej se o to mlče. No jasně.